Tak já právě dělám sýrové řízky. Maluju to ve stromovce, ve vajíčku. A doufám, že to bude dobré. A tady dělám domácí chléb. Vypadá zatím dobře. Ještě 47 minut a bude hotový. Tam dávala ten kypřický prášek. Tu byl ještě jeden, jo? A ještě jeden. Aha, dobře, tak já jsem dala z dobu, tak to bylo dobré. No, bylo udělané, co byste měli. Musíme udělat zkoušku. Dobré, teď se nám to nedostalo tvar, já tam musím ještě trochu udělat. Já tam chtěl ty monety, tam ještě přidej. Ale to můžete, jo? Takhle, když tam potom chrstne, tak vás to neučí. To stačí, dobře. A zkoušela jsem takovou tomátu? Ovaluji jste dvakrát nebo jednou? Dvakrát. Teď si to jenom připravuju. V každém případě si je to